na kategorii Kluvizra. Jdeme se na to podívat, jak to vypadá. Mikuláš Tevrkla, raketový start. A vidíme tam taky další rajdry, jako je Michal Kuchyňa. Michala Kuchyňu máme zatím na třetí pozici, protože se před ní dostal Tomáš Tegr. Radek Milníček nám vstupuje z jízdy. A my se jdeme podívat na čelo závodu, kde nám je nesuverén. Mikuláš Tevrkla. Opakuju, že on je tradičně ještě s Danem Havelou nám jezdí kruizry i v svojí kategorii. Takže Mikuláš Tevrkla jede pro jedničku, pro trojku s 38. Tomáš Tegr pro trojku s 28. Michal Kuchyňa. Martin Říha.